Pani Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji učivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, dobrý večer. Já teď sleduju všechny ty volby ve světě, od amerických, teď přes ty francouzský a čekají nás v Německu a tak dále. A sledujte to taky, protože nás čeká taky super volební rok, že jo, budeme mít parlamentní volby, pak volbu prezidenta a všechny ty volby budeme dělat společně s hackerama celého světa. Ty hackři zasahovali už do amerických voleb, teda hackři. Oni jsou to vesměs Rusové, který prostřednictvím hackerů se snaží ovlivnit ve všech těch zemích ty volby tak, jak to vyhovuje jim, a jim by vyhovovalo, kdyby se ta Unie trošku rozpadla, protože tím by ty, co odpadnou, by připadly malinko k Rusku a taky by ta Unie ztratila takový vliv a sílu. A tak jsem si říkal, koho budou ty hackři ovlivňovat u nás. Tak ty strany, které jsou protievropský, to jsou jejich kamarádi, ty ne. Čili Okamura bude mít klid, socani, ty jsou ruskočínský, taky klid. Takže kdo bude proevropský, to je jedna věc, ten si musí dávat bacha. Viděli jste, že už ve Francii taky říkají, že se to odehrálo. A to samý s prezidentem, že jo. Tenhle, co máme, Zeman, tak ten je ruský, ale kdybychom chtěli českýho, no tak to nám do toho taky polezou. Proto mu tam dali to dětský porno, protože oni si jenom zkoušeli, jestli si to všimne asi. A samozřejmě každý z těch kandidátů s tím musí počítat a my taky, protože dneska už je to tak, že oni vám pošlou sfalšovanou adresu jako mail, abyste jim odpověděli nebo reagovali. Oni si zjišťují od těch lidí z těch týmů, ale pak i přes lidi se snaží ovlivnit ty reakce. Takže já jsem si říkal, že nejbezpečnější by bylo se na rok odpojit teďko. Od komputru, od sítě. A pak jsem si řekl, že možná nejen od sítě, jaksi elektronický, ale i elektrický, od proudu. A zhasnout. A po roce rozsvítíme a uvidíme, co bude. Jestli něco bude. Uvidíme.